Jaký sortiment nabízet? Jak upravit ceny? Jaké jsou na Allegro trendy a jak se mění v průběhu roku? Na tyto otázky je snaží odpovědět, pokud máte k dispozici aktuální statistiky a data. A právě proto vznikl nástroj Allegro Analytics. Tento výkonný analytický nástroj vám pomůže odpovědět na nejdůležitější otázky o vašem prodeji, vyhodnocovat úspěšnost vašich aktivit a také hledat nové obchodní příležitosti. Jak získat přístup k nástroji Allegro Analytics? Nejprve si musíte aktivovat jeden z balíčků předplatného nabízených společností Allegro. V závislosti na vašich potřebách můžete vybírat ze tří různých úrovní. Jakmile je vaše předplatné aktivní, můžete začít analyzovat. Přihlaste se ke svému účtu Allegro, přejděte do záložky Předplatné a vyberte Allegro Analytics. Odtud budete přesměrováni na hlavní stránku Allegro Analytics, kde najdete všechny potřebné informace o nástroji, předplatném a aktualizacích. Dále odtud můžete vstoupit do sekce často kladených otázek. Odpovědi na nejčastější dotazy se vám na začátku určitě budou hodit. Na liště v horní části obrazovky naleznete různé typy přehledů. Sortiment, ceny, vlastnosti nabídky, trendy v čase a porovnání s konkurencí. Typ přehledu zvolte podle toho, co vás aktuálně zajímá a nezapomeňte zadat časové období, za které chcete údaje získat. U všech přehledů máte k dispozici filtry, kterými můžete hledání ještě upřesnit. Kliknutím na kartu Souhrn si zobrazíte kompletní přehled prodejů na vašem účtu Allegro. Jak používat přehledy v nástroji Allegro Analytics? Všechny přehledy se používají stejným způsobem. V každém přehledu je k dispozici ovládací panel, který můžete použít k sestavení analýzy. V některých přehledech se může panel mírně lišit, ve většině případů je však podobný. Rozdíl je pouze v počtu dostupných filtrů. Nyní vám ukážu, jak přehledy používat. V panelu najdete dvě záložky. První záložka, Můj účet, umožňuje analyzovat údaje o prodeji na vašem účtu. Druhá záložka, Celé Allegro, umožňuje analyzovat údaje z celého portálu Allegro. Před vytvořením přehledu můžete použít různé filtry. Nezapomeňte vybrat časové období, za které chcete údaje získat. Dalším důležitým filtrem je výběr kategorie produktů. Můžete vybrat více kategorií najednou. Název kategorie můžete napsat ručně nebo kliknout na tlačítko plus a vybrat kategorii ze seznamu. Dalším filtrem je hledat v názvech. Zadáním libovolných slov nebo znaků můžete zúžit rozsah přehledu tak, aby zahrnoval pouze ty nabídky, které ve svém názvu obsahují zadané slovo nebo frázi. Můžete také použít pole Vyloučená fráze, které se chová přesně naopak. Rozsah přehledu zúží na nabídky, které zadané slovo nebo frázi neobsahují. Kliknutím na pole Více filtrů se zobrazí další filtry. S jejich pomocí můžete zadat cenové rozpětí analyzovaných nabídek, parametry produktu, zda se jedná o nový nebo použitý produkt a zda chcete analyzovat nabídky typu koupit teď nebo aukce. Filtry můžete libovolně kombinovat a s jejich pomocí zúžit rozsah přehledu na skupinu nabídek, které vás zajímají. Po nastavení všech filtrů stiskněte tlačítko Zobrazit přehled a následně si budete moci prohlédnout svoje údaje. Navštivte Akademii Allegro a zjistěte, jak zvýšit svůj prodej. Akademie Allegro, váš partner pro podnikání a online nakupování.